Posloucháte podcast Davida Freje? Praktické rady a novinky pro zdravý život. Ze světa medicíny, prověřené staletími zkušeností i nejnovějšími vědeckými poznatky. Hezký den. Já už jsem několikrát zmiňoval ve videích a v podcastu důležitost pravidelné stravy a nakonec i v analýzách některých jídelníčků z řad některých mých klientů uvádím, jak je důležitá pravidelnost ve stravování. Zejména z toho důvodu, že nepravidelná strava ovlivňuje naše biologické hodiny, jejich centrum, centrální řízení sídlí v našem mozku a zahrnuje pouze asi 10 000 buněk, což je velmi málo ve srovnání s tím, kolik například jenom v mozku máme buněk. Existují ale také periferní biologické hodiny v jednotlivých tkáních, které z velké části reagují na jídlo jako jeden z faktorů, se to uvádí odborně Zeitgeber, což jsou faktory, které ovlivňují biologické hodiny. Nejznámější a nejúčinnější je světlo, respektive střídání světla a tmy. O biologických hodinách jsem napsal knihu Biologické hodiny v roce 2013, kterou si můžete přečíst a jsou tam zajímavé informace o tom, jak žít v souladu s naším cirkadiánním rytmem, což je 24-hodinový rytmus, který se neustále opakuje i v rámci různých biochemických procesů. Vědci prováděli různé studie, kterých není příliš, ale je dobré připomenout, abychom vycházeli z konkrétních údajů, protože empirické poznání tu zkušenost, kterou já jsem zažil v místech, kde žijou dlouhověcí lidé, s kterými jsem mluvil, tak zdravější byli ti, co jedli méně často v delších intervalech. Občas vynechávali některá jídla, což zmiňují i u zdravého, časově omezeného, buď částečného nebo úplného půstu, krátkodobého. Některé studie byly provedeny se zaměřením na metabolický syndrom, což je závažný souhrn symptomů a projevů poruch metabolismu. Dá se říct, že můžeme tento syndrom v podstatě zaměnit za inzulínovou rezistenci, která je podstatou většiny civilizačních nemocí a souvisí s chronickým zánětem, o kterém jsem napsal několik knih, protože je to podstata civilizačních nemocí. Existují jednak observační studie, které nejsou zase tak spolehlivé, protože tam lidé vyplňují určité dotazníky a ty údaje mohou zkreslovat. V určitém časovém období předávají řešitelům studie a ti vychází z těchto dotazníků, ale i tak vyšlo jednoznačně, že ti, co jedli nepravidelně a zejména v pozdějších večerních hodinách, mají vyšší tuky v krvi, vyšší inzulín, který působí degenerativně, pokud je dlouhodobě zvýšený, mají vyšší hladinu krevního cukru, která je toxická, mají vyšší triglyceridy, což je rizikový faktor nemocí srdce a cév. Samozřejmě mají vyšší body mass index, vyšší množství tuku v těle a tudíž větší riziko metabolického syndromu. Dokonce v jedné studii se zjistilo, že pokud děti kolem 16 let jí nepravidelně a navíc ještě u nich nacházíme další rizikové faktory, jako kouření nebo trpí nadváhou, tak riziko u těchto dětí se objevilo až ve středním věku, například až v 45 letech, že tyto děti budou trpět metabolickým syndromem, což je zvýšený krevní tlak, zvýšený krevní cukr, obezita. Je tedy vidět, že dopad stravování při dospívání, ale v podstatě už v dětství, má výrazný vliv na onemocnění v dospělosti. Bohužel existuje jen málo randomizovaných studií, což jsou spolehlivější studie a dá se říct, že v rámci vědeckého výzkumu jsou to ty nejspolehlivější, které se zabývají vlivem nepravidelné stravy na onemocnění. Zajímavé byly dvě studie, které byly provedeny u žen, jak u štíhlých, tak u obézních žen, a jednalo se tam o srovnání dvou skupin žen, které jedly buď 6 jídel denně pravidelně, anebo 3 až 9 jídel denně nepravidelně. U žen, které byly štíhlé, došlo k výraznému snížení inzulínu po jídle, což je důležité, protože tím se snižuje riziko inzulínorezistence, které se zvyšovalo u těch, co jedli nepravidelně. To byly štíhlé ženy. U obézních žen byl podobný výsledek u těch, co jedli nepravidelně. Je tedy pravda, že i u těch, co jedli pravidelně, došlo k určitému zvýšení inzulínu, vyššímu výraznému po jídle, ale
u nich došlo ke snížení energetického příjmu, energetického výdeje, ke změně a tudíž režim té pravidelné stravy snižoval kalorický příjem, což logicky vede k určitému zhubnutí. Jak observační, tak randomizované studie ukazují na účinek stravy na tuky, inzulín, na metabolismus tuku a sacharidů. Známe pokusy na zvířatech, které dokazují problém s metabolismem v nerovnováze krevního cukru, snížené citlivosti na inzulín, v horší reakci lipidů po jídle, které směřují k metabolickému onemocnění u těch zvířat, které jedly nepravidelně. Určité studie, a týká se to i dětí, ukazuje v jedné takové analýze zahrnující 14 000 dětí a dospívajících, že riziko obezity bylo výrazně nižší u dětí, které jedly pravidelně. Dá se říct, že frekvence jídel, respektive pravidelnost či nepravidelnost ve stravě, znamená, že nepravidelná strava je tedy rizikovým faktorem. V zásadě nepravidelná strava znamená, že se jí v různou dobu různá jídla. Netýká se to jenom těch hlavních jídel jako snídaně, oběd, večeře. Frekvence častější jídel bývá proložená svačinama, to znamená ten denní režim zahrnuje nejenom tři hlavní jídla, ale také svačiny. Na základě doporučení některých poradců, aby se jedlo po dvou hodinách malé množství jídla, což je nesmyslné doporučení, které neodpovídá fyziologicky ani našemu metabolismu, ani historicky nebo evolučně. A často takováto frekvence jídel v krátkém časovém období bývá i v nesprávný čas. Dochází k narušení biologických hodin, které jsem zmínil, zvýšení energetického příjmu, poruše metabolismu a také poruchách spánku. Strava, která byla pravidelná a nebyla v pozdějších večerních hodinách, zlepšovala výrazně spánek, jak uvádím v jiném videu a podcastu týkající se množství jídel a časově delší době, kdy jíme, které zvyšuje riziko a narušuje spánek. Spánek má výrazný vliv na biologické hodiny. Kratší spánek vede k obezitě, metabolickému syndromu, riziku cukrovky, rakoviny dokonce. A u nepravidelné stravy se snižuje i kvalita té stravy. A my musíme dbát i na to, co jíme, nejenom kdy jíme, když obojí je pravidelné. Pravidelná strava ve fast foodu asi nebude úplně ideální a nebude nám prospívat, ale pokud budeme mít relativně dobrou kvalitu stravování, tak pravidelnost hraje výraznou roli a omezení doby, kdy jíme během dne, je velmi důležité. V závěru autoři těchto různých analýz uvádí, že pokud jíme pravidelně a spíše do časnějších odpoledních hodin, máme poslední jídlo, večeři, jsme zdravější a máme daleko menší riziko srdečně cévních nemocí, rakoviny, než ti, co jí nepravidelně, příliš často a do pozdějších večerních hodin. Jak jsem zmínil, ohledně toho, jak dlouho a dokdy máme jíst během dne, se zmiňuji v jiném podcastu a v jiných článcích i na videu, které se týká jedné velmi zajímavé studie, kde autoři sledovali, jak dlouho během dne lidé jí a co se stane, když sníží tu dobu denní, po kterou jí. Děkuji za to, že jste mě poslouchali a příště zase naslyšenou.